Rád bych vás pozval na naši konferenci, která by měla být trošku jiná. Většina konferencí je v principu vlastně docela nudných. Jsou tam nějaké oslavy nebo obchodní prezentace věcí, které nám dohromady toho moc nepřinesou. My, protože toho máme k řešení hodně a protože víme, že i vy toho máte hodně a máte málo času, rozhodli jsme se, že to rozdělíme do 2 dní. Oba ty dny by měly být praktické, o zkušenostech a i o tom, že si ty věci vyzkoušíte a můžete si je trošičku zažít. První den začneme tím, že se podíváme na interní komunikaci z pohledu boardu. Co generálům v interní komunikaci chybí. A na to budeme navazovat s tím, jaké jsou ty největší problémy dneška, které proberou největší odborníci na trhu. Ať už to bude měření v interní komunikaci, ať už je to posílení interní komunikace ve firmě, její pozice, nebo víc peněz v interní komunikaci. To všechno, krom přednášky, si i vyzkoušíme. Takže 3. se budeme těšit. Hned po konferenci vás chceme pozvat na slavnostní vyhlašování výsledků soutěže IK Grand Prix, kde společně s porotou ukážeme to nejlepší za uplynulý rok a vysvětlíme, co se porotě nejvíce líbilo a proč. 24. září bychom se podívali na to, jaké největší nešvary a problémy v interní komunikaci jsou. Podíváme se na taktické nástroje, které jsou nejpoužívanější, ať je to digitální komunikace, ať je to osobní komunikace a i věc, která je s tím velmi úzce spojená, to jsou dobré nápady. Všechno si, krom přednášky, budete moci i vyzkoušet a tak věřím, že si z toho z celé konference odnesete co nejvíc. Budeme se těšit.